Čau. Já jsem se rozhodl, že od teď budu točit mnohem romantičtější videa. Videa budou éterická a spjatá s přírodou. Budou vás uklidňovat a naplňovat štěstí. Takže pošlete odkaz na tohle video svým přítelkyním a manželkám, ať se taky můžou pokochat a můžou být taky naplněny láskou. Jo? Ne, dělám si prdel. Bude to furt stejný humus. Ale kytky jsou hezký, co? No jo, tak já jdu zase do dílny, jo? Jo, a mimochodem je 17. úterý, asi 1:30. Tak to byl takový romantický, eterický úvod do dnešního úterního videa. A teď se podíváme, co nám přišlo. Já vám to řeknu. Přišly 2 balíky, náhradní díly zase na sekačky, takže už dohromady jsou to 3 balíky. A pak si řekneme cenovky a jestli se to vůbec vyplatí. Hej, a už jsme tady, tak. Takže, první balík, tady traktura, na tu se pojáme potom. Jeden papír, druhý papír, ty jsem neobjednal, ale mám je. Tadyhle. Jo, to je lanko. Jo, to je přesně to lanko plynový, který už nepotřebuju. Včera jsem vám ukazoval, jak jsem dával ten ovládací panel s tím plynovým táhlem a s lankem, nebo to není lanko, on to bovděná struna. Na tu nejstarší, nejvyšpivější, nejzrezlejší sekačku, to jsem vykuchal z jiný sekačky, takže tohle máme teď navíc, ale ono se to upotřebí. Navíc tohle vůbec nebylo drahý, celý to ovládání stalo asi 200 nebo kolik. Tak, to tady máme slušnou sbírku řemenů. Každý trošku jiný, jinak dlouhý, budeme testovat, zkoušet, který bude sedět, aby jsme pak mohli objednávat normální řemeny. Tady jsou, tadyhleto je kolínko sání, to si pak ukážeme, to je na tu jednu sekačku, která byla nekompletní. Co to bylo, Oleomek to byl? Ne. TDMko to bylo, TDMko. To je ta, jak je tam, já jsem vám to ukazoval v nějakém videu předešlým. Jak jsem jí přivezl, ale ona má odšroubovaný karburátor, chybí tam tadyhle ten cucací dudlík, jak říkají, primér, a plus tady chybí tady to propojení toho odsávání z motorového prostoru do karburátoru. Takže jsme si objednali primery, já vlastně nevím, který tam bude pasovat, a navíc jsem chtěl mít jako rezervu v primerech, protože primerů není někdy dost a vždycky se může stát, že mám nějaký praskne, tak abych nemusel odstavovat sekačku a mohl jsem si primer vyměnit. Tak. To je jedno, tadyhle druhý papír, hodně papír. Tak, teď tady máme spoustu řemenů, zase na vyzkoušení. Nevada, to jsou řemeny asi z Nevady, ale určitě z nějaký čínský Nevady. Tak, partner, Polsko, jo, takže to jsou řemeny z polský Nevady. Pasek klinový s dvojitým V, takže to je úplně jasný Polsko. Takže asi mají Nevada Parts, asi mají Nevadu i v Polsku. Tak, tady další primery, jo, primer, tenhle ten přesně budeme potřebovat, protože přesně tenhle ten mám rozřezaný, rozpraskaný, roztrhaný na té malé plastosekačce, to si ukážeme. Tady další primer, jo, jak jsem řekl, musí být zásobička primerů. Já už nebudu říkat slovo primer, nebudu. Tak, tadyhle, to jsou vlastně pružiny k té automatice, nebo k automatikám udržování otáček na karburátor. Ty taky chce mít, aby byly nějaký navíc. Když se nějaká někde vytáhne, ztratí nebo něco, tak kvůli tomu taky nechci odstavovat sekačku, takže taky takovou zásobičku. Tadyhle. To je lanko, nevím, jaký má druhý konec, myslím si, že tohle je objednaný ten univerzál, to je taky univerzál za pár korun, já vám pak ukážu, proč jsem ho objednával, jo, ono má tadyhle už to klasický Z-ko na jedné straně, na druhé straně holý lanko.
Tadyhle jsem nějakým záhadným způsobem objednal dvakrát tohle, i když nepotřebuji ani jedno. Táhlo na startování, který jedno je prasklý tady na té sekačce a hrozně to bolí, když startujete. Tady jde jedno víčko, který nám chybí. Tadyhle jsou... Tohle jsou šrouby do klikových řídele, vlastně na přišroubování nože a unašeče. Tady jsou dvě koncovky plastový na lanka, klasický úplně tyhle ty italský na Castle Garden. Tak, tady jsou koncovky, které jsou běžně napevno na lankách, ale jdou koupit takhle zvlášť. Jo, jak voka, tak ty zetka, tak jenom tady ty špunty. Jo, voka, zetka a špunti. Abych si mohl ty lanka prznit sám. Tady, protože jich tady dost zbejvá a tak, takže je recyklujeme, chceme je použít, takže na to jsem objednal tadyhle ty blbiny. Tady jde další ta věc, jak už to nemůžu vyslovit, to jméno. Dobře, jak já to řeknu naposled. To je poslední primer, takže primeru. Já už to nebudu říkat. Jo, to je dobrý, už je to prázdný, už to nebudu říkat. Tak. Takže. Tohle to se nám tam nevejde, co? Je bordel, co? Jo, nějak se to tam asi vende. Vyberujeme sem. Tak, tadyhle faktura, kterou vám samozřejmě neukážu, ale... Tadyhle je 939 Kč. No, dohromady. Je to vlastně, jsou to byly to dohromady. Tři balíky, to je ten jeden už mi přišel, to jste viděli, co tam bylo. Teď jsme si rozbalili. Něco z toho už jsme použili, namontovali. Takže dohromady to stálo 4000 korun českých. Tak. Někomu se to může zdát hodně, někomu málo. Já přepnu ještě kameru. Ty vlastně nějaký flekatej, co? To je asi zastydlá puberta, nebo co to je? Vědro. Někomu se to může zdát hodně, někomu málo. Ale řekněme si, jak to je, jo? Já vím, že to Rejpalové mi budou psát. Ty vole, ty jsi se posral v kinečku. Štyrku do takových vraků, schnilejch, hnusnejch, vole, vyhoněný motory to má, vole, mrtvý nože, chcíplý pojezdy, vole, borezlý madla. Ale je to stádo sekaček, který jsem získal zdarma. Teda kromě jedný. Tu jsem koupil. Za pár korun. Myslím, jo. A chceme, aby fungovaly aspoň většina těch sekaček. A já, když na ně teď nakoupím díly za 4000 korun, nějakým způsobem je do těch sekaček jako nacpu, včetně mojí práce. Pochopitelně spousta dílů zbyde, protože, jak jsem říkal, je tady spousta řemenů navíc, plus ty, jak nesmím říkat to slovo, už jak jsem si ho zakázal, tak ty tu jsou navíc, plus ty pružiny jsou tu navíc, lanka jsou tu navíc, nebo struny s bovdenama ovladače. To jsou věci teď navíc. Ale dejme tomu, že půlku věcí už nacpu do těch sekaček, tak se stane co? Sekačky budou fungovat, protože to vložím svoji práci, tak budou celý promazaný, funkční, rozježděný, zkontrolovaný a povalej. Dobře, řekněme si nejhorší scénář, jedna z těch sekaček totálně chcípne, zadře se motor, nevím, utrhne se klikovka, ojnice, píst vlítne ven, cokoliv. No tak co se stane? Zbytek sekačky je opravený, takže udělám jednu ze dvou možností. Buď vyškubnu motor a dám tam jiný, nebo celou sekačku rozeberu na díly, to ono to hodně záleží na tom, třeba jak bude mít zrezlý šasí. Když budem schnil už jako hodně zrezlý šasí, tak ji prostě rozeberu total na díly, motor oberu, to znamená, že z toho sundám věci, které se dají použít, jako nádr, škarbec, sání, startování a tyhle věci, všechny víčka a to. Holej motor hodíme do sběru, šasí hodíme do sběru, úplně holí samozřejmě, takže nám z toho zbydou přední osy, zadní osa, přední kolečka s nastavením, celý madlo, ovladače, všechno z toho zbyde, včetně pojezdu, takže my vyhodíme holej motor a třeba holý šasí.
Tady a všechno, všechny ty díly, co tam jsou, ať už jsem je kupoval nebo nekupoval, tak nám tady zbydou a já si z toho můžu opravit další sekačku, takže to nejsou úplně pro daný peníze, protože můžeme spravovat sekačky do bezvědomí a až když nám bude chybět nějaká věc, kterou nemáme, tak si ji zase objednáme a tak dále. A v tom druhém případě, jak jsem říkal, že tam hodíme jenom jiný motor a pojedeme, tak to taky můžeme udělat. Mám tady dva motory navíc, ty se tam někde vály, já jsem se k ním ještě neprobojoval přes ty všechny věci. Ale jsou tam na skříni nahoře, tak jako nahoře uložený, aby se jim nic nestalo. Akorát, že už si nepamatuju, jestli jsem je zkoušel nebo neskoušel. Ale to je není úplně důležité, prostě jsou tam dva motory, předpokládám, že fungují. Takže to je ta věc pro ty rifaly, co mi chtějí napsat, to, co jsem říkal. Ano, vyplatí se to. A já zprávím to stádo sekaček a hurá, můžeme sekat několik let třeba, nebudu muset čáhnout na sekačky, i když to takový štěstí nemám, takže nejspíš budu zase příští rok opravovat, ale jisto jistě už ne 8 sekaček. Budu opravovat jednu nebo dvě, protože já letos stejně nestihnu všechny sekačky opravit. Já nemám tolik času, už jsem se tomu věnoval. Původně jsem chtěl dva dny, už týden se seru se sekačkama. A proto pořád není hotový, protože na všech sekačkách, všechny sekačky jsou polomrtví, musíte přejít všechno, prostě všechno. Jo, kromě motoru, já motor samozřejmě nerozebírám. V tomhle případě ty motory jsou pro mě taková, jako řekněme, potřební záležitost, takže já maximálně udělám to, že v něm vyměním volej nebo ho doleju, když je tam slušný, ale je ho tam málo. To je tak celý, co já s motorem udělám. Samozřejmě ano, vyčistím svíčku, přejdu kabel ke svíčce, kouknu na karbec, jestli v něm není bordel, ale nerozebírám ho. Až když je nějaký problém, tak se rozeberu karbec, jo? Ale motor 100% prostě to nemá cenu řešit. Dokud jede, ať jede, ať až chcípne, půjde. Jo, tak to jsme si řekli, protože oprava toho motoru je nerentabilní, strávil bych na tom spoustu času a musel bych na to nakoupit díly, které budou drahý, protože se to nevyplatí. Ale koupit díly na sekačky, jakože koupíte takový blbiny, jako jsem koupil já, se samozřejmě vyplatí. A planeta nás bude mít ráda. No tak jo, já jdu opravovat sekačky. A když už jsme v tom dlouhosáhlém povídání, tak si ještě tady řekneme, co jsem tady dělal v noci, teda ne úplně v noci, ale byl jsem tady asi 20. Tohle to je z té sekačky, která má ulomený tady to oko, ve kterým má být tenhle ten napínák, jo, takhle je takhle zastrčený napínák, takhle je takhle, tady je takhle stočený dolů, ten kolík brání, aby vypadl, a tady za to se napíná ten řemen mezi řemenicí pojezdový převodovky a řemenicí klíkový hřídele. Jenomže tohle někdo urval a pochopitelně se to ztratilo, já tohleto mi se zbylo z jedné sekačky, kterou už jsem někdy předloni rozebral na díly, protože byla totálně zrezlá. Takže mám všechno k tomu. Je tady ten klobouček s tou pružinou a je tady to táhlo toho napínáku. Takže všechno mám. Říkal jsem si, rozeberu to, udělám tam díru skrz, vystrčím odsaď nějaký vokou, že to budu muset svařit, třeba matku na šroub, že do té matky bych zastrčil vlastně to voko a teda to táhlo a fungovalo by to stejně. To byl pěkný plán do té doby, když jsem zjistil, že se v převodovce někdo hrabal a celou ji zalepil na silikon, takže to za boha nešlo rozebrat, ale rozkup jsem to. A potom druhý problém je to, že ta řemenice na tom je zřejmě naprosto přilezlá a nemluvím o řemenici jenom jako o řemenici, ale i o tom peru, který to drží. Já jsem tady do toho řezal včera v noci jako jak smyslu zbavený neandertálec. Nejdřív jsem tady do toho řezal normálním jako lidským kladívkem, pak jsem si vzal i trochu méně lidský nástroj, tak do tu palici, no paličku. No, jak vidíte, skončilo to tak, že jsem tu řemenici tady ulomil, ale musím teda říct, že vydržela opravdu hodně. Řezal jsem tady do toho fakt strašně a to péro se ani nehlo. Tudíž, když už jsem konečně zničil tu předtím úplně běžně funkční a nevyjetou řemenici, tak udělám to, že ji nejspíš uříznu tu řemenici a pak mi to pero vlastně z té osy, z té hřídele bude koukat a snad se mi povede vytlouct.
Takže to mě dneska čeká. Navíc chci říct, že na tohle jsem se měl jako z vysoka vyprdnout. Měl jsem tu sekačku rozebrat na díly, nechat tady díly a to, co bylo špatný, vyhodit. Vyhodit. Protože tady s tím se budu srát jak dlouho, teď tu nemám svářečku, takže si nesvařím to oko, takže to tady bude takhle někde ležet rozebraný, kdo ví jak dlouho a já teď přes léto už na to nebudu mít čas, takže to tady možná takhle rozebraný zbyde až do zimy, že možná se na to kouknu v zimě, ale to taky nevím jistě. Takže ano, je to těžký, mám to těžký, ale já si to dělám sám, protože nejsem schopný vyhodit starý sráč, co jak si vždycky řekne, jo, pojď, to spravíme, dáme to dohromady. A jo, jako jo. Spravíme to, dáme to dohromady, ale nevím. Tak v tomhle případě mě může utěšit maximálně to, že mě bude příroda ráda, protože to nevyhodím, ale spravím to. Jinak vlastně nic, protože ten čas tomu věnovaný, no to ano, bude mě to stát, co mě to bude stát? Novou řemenici a to je vlastně všechno. Ale toho času, co nad tím strávím a furt na to musíte myslet, protože až půjdu na druhou dílnu, tak si tohle musím vzít sebou, abych do toho svařil to oko nějaký, nějak ho tam našrouboval. Ono zase tady je problém ten, že ono nesmí být tady na té straně moc vysoký, protože už by se tam nevešla támhle ten pastorek by se tam nevešel, drhlo by to o to. Takže spousta práce, myslet na to musíte. Ale jak jsem řekl, bude se mi dobře spát, protože mě příroda bude mít ráda. Jdem pokračovat. Tak a já už tady valím tak na to toro. To je to toro, kterým já sekám tu spodní hnuso zahradu, ale to je druhá sekačka. Ve sběráku přivezená. Dneska ideální počasí, protože 20 minut neprší a pak 10 minut prší. Už se to takhle zopakovalo 4x, co jsem venku. Takže takhle pěkně za deště. Tato sekačka vlastně měla jenom dva problémy. Jeden problém jsem vyřešil, to byl vlastně majitel, a protože ji vyhodil. A druhý problém se musí vyřešit, a je to ta pružina té automatice, to si ukážeme za chvíli. Já přejdu všechny kolečka, protože je to úplně suchý, ty čepy. Takže tam máznu trošičku grafitky, ne moc, aby to nevytejkal, nelepil se na to bordel. Promažu takhle to otáčení, to nastavování, že to má každý kolo zvlášť. A samozřejmě to sekačka bez pojezdu, čímž odpadá polovina problémů s touhle sekačkou, nebo s jakoukoliv sekačkou. Klasicky mám odpojený bovdeny, lana, abych do toho nadspal volej. Když potřebujete promazat, já to dělám u všech sekaček, když potřebuji promazat bovdeny, kudy vedou lanka nebo struny, tak to dělám tímhle, dost často se tam dostanete tou jehlou, někdy na začátek, někdy to tam zapíchnete celý do toho bovdenu, někdy se to vejde, záleží na bovdenu. A v tom je olej do šicích strojů, protože olej do šicích strojů je dostatečně tekutej na to, aby vtek do těch bovdenů, ale maže, na rozdíl od VDčka, ten olej na šicí stroje opravdu maže. Za mě nejlepší volba, na kterou jsem zatím přišel. Dřív jsem to dělal VDčkem, VDčko je hezká věc, ono zatačí o trošičku rychlejc, ale ono to moc nemaže. Tak jo, jinak na sekačce nechybí nic, přivez jsem ji i s košem, kromě takhle toho úplně vrchního deklu. Jo, ten z toho někdo sundal, už tam nedal, takže to bude jenom takhle a nahoře na tom je takhle to startování akorát. Jo, takže začalo pršet, jako ty to myslíš vážně s tím deštěm, nebo... Jakože už se fakt mám schovat dovnitř, nebo jenom počkat, ty vole, fakt nevím. Tak jo, já na tom jdu pokračovat. Tak, hodin zase, 6:30. Tady ten krásný romantický zvuk, co tady slyšíte, to už je to naše toro, poladěný. Dal jsem tam jedno z těch plynových táhel, tadyhle je druhý. To jsem bohužel ukrutně jsem ho zkrátil, protože to má snad 1,5 m nebo 1,80 m nebo kolik. Tak koukneme na to. Nejdřív koukneme, jak to funguje, pak vám vysvětlím, jak jsem to udělal. Tak, takže tady na jednom šroubu je ten plyn. Tady chycenej. Tady, abych... Tady, abych nemusel tu strunu nějak pohybat, tak jsem sem dal obyčejnou komunistickou čokoládu, která funguje. Takhle ten plast, to je doraz na maximální otáčky. Takhle je pružina, která tahá za tohle.
tak, to je ta automatika a pak je ještě jedna pružina tady. Já vám to pak ukážu, teď se jenom kouknem, jak to funguje. Tak, tohle je maximum. Jistě jste si všimli, že tahle ta sekačka jde opravdu krásně. Ten motor je takový libovej, řekl bych. Ten volnoběh má naprosto luxusní, proto jsem to udělal, protože ten motor jde krásně. A já rád poslouchám pěkný pravidelný volnoběh. Takže jak jsem říkal, bovden končí tady, tohle to je doraz, aby to neřvalo moc, protože ona jde do otáček mnohem víc, než já mám nastavenou maximálku, ale není to zdravý pro ten motor. Takže abych nemusel ohybat tu strunu, nebo abych to mohl předělat, tak obyčejná čokoláda, tak jde to přes pružinu, aby furt fungovala ta automatika, protože já to sice můžu dát, na tohle to táhlo napevno na tu strunu, ale už by nechodila ta automatika nějak. Ta automatika tam dorovnává ty otáčky. No a potom, aby mi to chodilo tak, jak jsem si představoval, tak jsem musel ještě jednu pružinu tadyhle. Nevím, jestli to uvidíte. Jo. To je tadyhle za páku, za kterou tahá vlastně to táhlo té automatiky. Tak je taková lehonká pružina. Tadyhle jsem vyvrtal pravidelně dírky, aby to šlo doštelovat ještě. A musím říct, že to chodí teď velmi, velmi dobře. To je vlastně táhlo na klapku karburátoru už. Jo, tohleto je už klapka karburátoru, no tak ne, prostě klapka karburátoru. No, tím máme hotovo, kola jsem přešel, lana bovdeny jsem udělal, já ještě takhle přetrhám ty pásky, přidělám tam to lano toho plynu, dám tam nový ty ochňapátory, no a tím máme tuhle sekačku hotovou, total. Myslím, že je to smutný, ale tohle je asi nejluxusnější sekačka, kterou tu mám, bez pojezdu, ale ten motor je fakt pěkný. Navíc se koukněte, jak je to čistý celý, a to jsem to jenom ofoukal vzduchem stlačeným a otřel hadrem. No, takhle spodek je zašvihaný, ale já to bych musel umýt vodou, a to umýt vodou nebudu. Jo, ale jak ta sekačka je prostě pěkná, čistá. Takže mám druhou sekačku na likvidaci tadyhle naší buše vzadu. A k týhletý mám teda i ten koš. Takže mám dvě stejné sekačky, ale mám k tomu jen jeden koš. Smutné, s těma košema je to dřina trošku. No, takže sekačka má fakt hodně ovládání, přestože je bez pojezdu, tak má tři lana, ale je to tak, no. No tak jo, tím máme hotovou další sekačku, jdeme se vrhnout na něco dalšího. Tak já jsem se rozhodl, že po pár letech udělám zase servis na té naší sekačce. Což je Mountfield, ale s Hondím motorem. Stejně tak, jako jsem dělal teď tu sekačku, tuhle tu bez pojezdu, to Toro, tak to má taky Hondí motor. Tohle to je vlastně taky Honda. A proto jde tak krásně konec konců. A to Toro, co mám tamhle vzadu, to je ta, co stěkám tu spodní bordel zahradu. Tohle to, tak to je vlastně... to není Toro, on je to MTDčko. Tak tohle MTDčko, co je úplně stejný jako to venkovní MTDčko, já nevím, proč mám furt Toro. Toro je ta naše velká, MTDčko je to. Tak je úplně stejná jako tahle ta naše sekačka, která má stejnej, naprosto stejnej Hondí motor. Takže ne Toro, MTD je to. MTD je to. Tak... Teď se pojďme vrátit tady k naší Mountfield Hondě. Já jsem bohužel zjistil, že
Já teď jsem tam dal nový unašeč, protože náš nový unašeč, který jsem tam dával loni nebo předloni, tak už má ustřihaný zase tyhle ty čudliky. A to je velmi nebezpečná záležitost, protože ten nůž už tam tedy nijak nedrží a jediný, co ho drží, tak je ten středový šroub. To znamená, že hrozí riziko, že on se zase o něco zaseknete nebo tak a on bude pořád dotahovat ten středový šroub, až se třeba strhne ten středový šroub nebo praskne a pak už s tím nic neuděláte. Pak máte posekače, protože z té klikové hřídele ten šroub nedostanete nejspíš. A když, tak velmi pracně. Takže ono totiž loni nebo předloni, já si to nepamatuju, tahle ta naše sekačka dopadla vlastně nějak takhle, že se to úplně rozlousklo, to je totál na vyhození. No a teď zase dopadla, že je bez čudlíku. Ale to, že je bez čudlíku, jde ještě vyřešit, že ten unašeč jde zachránit, protože ten má najeto prd, ten tady seče sezonu nebo dvě. No nicméně tohle to se stává nejspíš před krčmou, když sečeme, protože tam občas čumějí šutry ze země. Občas tam do něčeho jako seknete, což je teda smutný, ale je to tak. Takže jsem tam tady dal novej a tenhle ten si spravíme stejně jako je opravený tadyhle nějaký, já už nevím kam jsem ho hodil, jo, ale jo, tadyhle. Jo, vidíte, že tam uděláte díry a dáte tam, oni jsou teda, to jsem nedělal já, to dělal někdo jiný. Ten někdo ty šrouby vohnul, aby se nepovolovaly. Jo, ale to vyřešit takhle, pak to funguje stejně. Já jsem tam tenhle ten unašeč nedal, protože má hodně, to je ten problematický, ten, co jsme sundavali, on má hodně vyjetou už drážku na řemen a protože tohle je naše naprosto primární sekačka, tak jsem do ní dal nový unašeč a tenhle ten stejně ještě jako použijeme někam. Stejně jako potom opravíme tenhle a ten tak ještě někam zase použijeme do nějaký sekačky. Tak jo, já jsem zatím, co jsem zatím? Jo, zatím jsem prokapal lanovody olejem. To je hotový. A potom jsem chtěl zkontrolovat tadyhle vlastně spodek a to, tak tohle to má na rozdíl od těch starších Mountfieldů, tak tohle má takovýhle celodekl, který je pěkný, ale když ho chcete sundat, tak musíte sundat nůž. Nůž ten už je jako taky polomrtvej, ale nicméně jsem ho nabrousil ještě. Jo, je vyvážený. Ještě bude fungovat, ale už něj chybí hodně, no. Dal jsem tam tadyhle nový řemen, který jsem pak zase sundal a na zkoušku je to ta 685, tam sedí. Tady ten tam pak zase vrátíme. Tenhle ten nový, ten starý byl už hodně rozpraskaný, tvrdlej. Tak až uděláme tenhle ten spodek, tak já musím ještě kola udělat. Tam zase už jdou stuha, tam už nefungují ty cvrčce, zase to blbne. Musíme to vyndat, namazat, i když já si nepamatuju vůbec, kdy jsem to dělal. Dovíš, jestli jsem to ještě někdy, dovíš, už jsem to někdy dělal vůbec, ty cvrčky, ty úsekačky. No, uděláme cvrčky, voleje tam dost, to jsem kontroloval, to tady doléváme poctivě, i když on tady ta sekačka je taková zázračná, ten hondí motor je prostě super, on to neubejvá, to vždycky zkontroluji a říkám si, to asi někdo dolil, ale on to ve skutečnosti nikdo nedolejvá, on tam ten volej prostě jako nemizí. A já asi letos se na to ještě vyprdnu, ale příští rok ho vyměním tady v té sekačce, ten volej. A ta sekačka to zase tolik nenaseká, jo? Ona seká jenom tadyhle vlastně tuhle tu horní zahradu a pak si ji občas půjčeme na před krčmu, ale před krčmu už jezdit nebude. Teď máme sekaček dost, takže teď už bude sekat jenom tuhle tu horní zahradu. Ani k mámě na zahradu jsem si ji půjčoval, ale to už taky nebudu dělat. Už bude vyloženě jenom tady místní sekačka na horní hezko zahradu. A protože už máme sekaček opravených dost, tak už ji tahat nemusíme jinam.